Tak máme takovýhle krásný počasí, tak to se nedalo nikam nevyrazit. A dneska jsem si vzal na pomoc drona, který mě točí vysoko ze vzduchu. A on by mě samozřejmě neviděl, kdybych použil takovou tu klasickou funkci. Takovej ten active track nebo jakoukoliv takovouhle chytrou funkci, která je založená na tom, že vidí a sleduje ten objekt. Takže jsem použil aplikaci Liči, která má jako jednu šikovnou funkcičku a ta umí to, že sleduje GPSku v mém mobilu a přidává tu informaci tomu dronu. A ten dron mě teda sleduje podle té GPSky. Takže já můžu být schovaný za barákem, můžu jet do nějakého roští a můžu být i hodně daleko a ten dron by mě teoreticky neměl vůbec ztratit. Jak je vidět, dneska jsem to moc nehrotil, nemám chrániče, nemám helmu. Jezdím jen tak na pohodu. Mimochodem chrániče na ruce mám, ale sundal jsem si je, protože se mi v tom strašně blbě ovládal ten dron. Takže možná by bylo chytrý si je teďka nasadit. Živě si pamatuju, jak jsem jako malej několikrát upadl na takovýmhle štěrku, těma rukama takhle dopředu. Teďka ty krvavý kamínky zadřený v ruce. Úplně si to představuji. Nebo spíš radši nepředstavuju. Povšimněte si, všude je strašně moc lidí. Připadá, že ta korona způsobila to, že se ty lidi prostě rozmnožili. A nebo prostě všichni chodí ven, no. Nemůžou do zahraničí. Doma je to nebaví. Hodně jich je na home officeu, tak prostě když mají čas, tak vylezou ven. Ale koníky, tam se jdeme podívat, trošku stlumím, tě nevyplaším a podíváme se mu na zoubek. U něj je hezké, ale klasika je u něj 150 lidí. To je panáček. Ten si stojí, to je jak socha. No, jak socha. Čeká, že ho natočím.
Dobrý, tak já to vypnu, ať si pošetřím trošku baterky, ať něco ještě můžu natočit. A zatím.